Já mám totiž virtuální objekt. Jmenuje se Erik. Který měl být původně... Původně spíš reálnej, ale já jsem si ho vysnil. Někdo už o něm slyšel. To ne, já přijdu za dolů. To my víme. Tady měly být 4 body. Představte si 4 body a z nich spěšenou desku. Zhruba 2 metry na 2 metry. A z té desky čouhají takhle pružinky. Čouhají, jsou různé délky, některé jsou 50, 40, 30 a jsou různě dlouhé, protože mají různou námahu za sebou a protože prošly různým životem. A na ty pružinky, které jsou vlastně po celé té ploše 2x2 metry, zhruba v prastoru 10x10 cm. Na těch pružinkách je dole navěšená látka. A vy, jak tady chodíte kolem těch všech krásných objektů, tak náhodou přijdete třeba k tomu a vy si zatáhnete tu pružinku a vidíte, co to dělá s tou pružinkou vedle. Když natáhnete pružinku jednou, že ta vedlejší nějak reaguje a celý se takhle vlní, a je to vlastně takový zjednodušený světa.